Ano, znám z televize. Jenom z televize. Ze zpravodajství. Z televize. Z televize? Jo. A kde? Na Zélandu. Ne, v Austrálii. Z televizních novin. Z Liberce? No čertužel, musím to tedy jako přišknout tomu nechutnému přežitku, kterému se říká cirkus. Potažmo tedy šapito, konkrétně šapito. Tak to neví nikdo, ale teorie je například velkého třesku. Při sportu. Tady, v Kochánkách. Seznámili se tady na bále. Dobře, děkuju. Při tancovačce. Jako při známý v hospodě, no. Na základní škole. Tady u nás v Kochánku na tancovačce. Ve škole. Bylo to na intru. To byl ten velký třesk, ne? Na základní škole. No to musí být chemie, to prostě přijde. Jak bez čistého nebe. Prvohorní ryba s takovýma osnama. Viděl jsem ji i asi někdy před 5 lety jsem na to koukal taky v časopise. Rokerka. To by měla být, ne? Rokerka. Píňa. Pana. Čistá jako Panna Marie. Pana. Šmudla. Šmudla. Rokerka. Asi rockerka, ale asi to tak nebude. To já nevím. Triterka. Sojka bonzačka. Pana. Pana? No čistá jako lilie. Potažmo pana, latinsky virgin. Trouba, no. On to byl loupežník, nebo loupežník. Pionýr. Pionýr. Trouba. Loupežník. Bezdomovec, žebrák, vandrák. Trouba? Určitě. Určitě. Promiskuitní muž. Femální transformátor. Fotbalista, jestli se nepletu. Fotbalista. Fotbalista. Záletník. Starý mládenec. Panic. Škrpál. Krpal. Rezavej hrnec. Škrpál. Zrovna zrazili hrnec. Dnesku je randlik. On to moc neměl, měl 2 kusy kapr a ještě jedno jeseter, něco podobně. Jeseterovi to v rybu lobil. Ukažte, jak to bylo velká ta ryba. Takhle, určitě i viděl. Jo? No, Takhle velká. takhle velká. Takže byste o něm řekl, že je dobrý rybář. Je. A hlavně, že začal. No, jako, já jsem myslivec, on je rybář, to je hlavní na vesnici, musí být ve spolku. Janu? Janička. Janička. Anička. Janička. Hlavatku. Jak byla velká? Asi 80. Tak asi Janu. A potom teda tu hlavatku, no, když to takhle řeknu. Protože jí měl rád? Pro červenou sukni? Protože byla asi mladá, hezká, šikovná. Jsi měl rád, ale jako... Já opravdu nevím. Myslím si někdy pro peníze. No ale třeba, nevím. Kvůli penězům. Není to z lásky, je to kvůli penězům. Myslíte jednoznačně, že to takhle je? Jednoznačně. Protože líp šukají. Pro peníze. Pro peníze. To pro prachy, ne? Pro co jinýho, že jo? Prachy. Myslíte jenom? No, pro peníze, nic víc jiného, zase ta láska tam, peníze. No, tak kvůli prachům a nevím, zase tak ta výkonnost tam asi nebude taková, ale pak asi ty šišky, no. Gertruda, krásný jméno. No Jose. Milouš. Milouš. Eduard? Miroslav. Helga. Milouš. Helmut. Afrodita. Gertruda. Blanka. Jorge. Boreček. Aténa. Borek. Boreček. No, asi Gertruda, ne? Nebo Helga. Trautenberg. Muž. V domácnosti žena.
No, asi určitě muž, no. Když přivezou uhlí, tak povolíte řetěz od plotny, no. Pivo. Rum. Pivo, vodka. Myslím, že nikdo jako, mělo by to být nějak na souhře celkově. Jakmile někdo začne vládnout, tak je to katastrofa. Žena. Každý chvilku tahá pilku. No ale lepší to již mužské, že jo, no. Žena. Tak je to vždycky, ale musíme to zatajit tak, aby to vypadalo, že vládne muž. Jak myslíš, že to bude u nich v rodině? Stejně. Jenom to Míša ještě neví. No tak u nás jsem to já, no tak asi to, co si vzájemně dovolej, no tak když to má být ženská, tak je to ženská, když to má být chlap, tak je to chlap, no. Kdo si myslí, že to bude ve vztahu Michala a Jana? Jana. Určitě. Ta žena musí být buď to slepá, nebo hluchoněmá, nebo úplně hluchá. A pak to možná tak nějak bude fungovat. Vůbec nějak jsem nezměnili, byli to kamarádi, jako když byli hubený. Zkažený, no, konzumním světem, alkoholem a drogami. Jsou hrozně zatáhlí, začali hodně pít, nekomunikovat a tak. Dneska je to mnohem lepší. Už do té party nezapadli, jo. Už nechodili. Přestali komunikovat s těma svobodnejma, bezdětnejma. Fajn, já s nima vycházím. No, jsou takový drzejší, průbojnější, než jsme byli my, ale je to v pořádku. Do života se hodí. A jsou dobrý, špatný, jako všude? Myslím, že nejsou špatný. Vůbec. Ba naopak, jestli bylo co zlepšit, tak se to zlepšilo, ale pochybuju. Nějak se umírnili, no. Starají se, nejezdí po festivalech. Mají na mě méně času, nebo jako my na sebe máme méně času samozřejmě. Přestala s ním být sranda. Oproti nám jsou takový hodně rozlítaný, no. Hodně takový neuvážlivý, hodně takový... Dělají nečekaný věci. No, dá se i tak říct. Tak trošku se možná nudějí, ale tak to se zmákne. Věřím, že ano. Asi. Asi ne. Myslíte, že ne? Ne. Jste si jistý? Jo. Protože oni začnou to, co sami začali předtím, konečně. Samozřejmě. V každém případě. Asi. Já doufám, že jo. No, snad to nastartuje novou éru. Doufejme. Nepřichází v úvahu. To se uvidí, no. Já myslím, že jo. Já jí to přeju, určitě. Fandím jim. 100%, absolutně. Možná. To je prostě taková složitá otázka, možná. To jsou blázni dva. Komedie. Ať oba schoří. Jedna velká mediální tragédie. A mně se to zdá takový divadlo. Takovýhle věci. Víte, já takovýmhle věcem nefandím. Ať si dělá každý, co chce. A to je každýho věc. To je vysoká hra. Pro nás smrtelníky asi těžko nějak pochopitelná. To já se nemíchám, ale není to dobrý. Ježišmarja, je to jeden velký tunel, bych to tak typoval. Takhle celkově si myslím, že jsou to pěkný šmejdi. Nemají to lehký. No, myslím si, že to zlepšilo. Úlet. Víte kdy? Když jsme měli před 2 rokama sraz ze školy s děvčatama. To už je dlouho, tak před 14 dny. Když se slavilo v výročí pohřbu Jana Palacha a kde, no tak asi zřejmě na tom hřbitově. 3. o 4. třídy bych řekla, no. Myslíte? Nevím už. Od narození. Na Albertově 17. listopadu 1989. Včera. To už je dlouho. A já? No,
Při oslavě MDŽ na Novém Zélandu. Ty vado, asi předevčírem ve Slovinsku, když jsme se tam loučili. Dneska. 17. listopadu 1989. Ve 3. třídě v 9. No tak to vím naštěstí úplně přesně. To mi bylo přesně 10 let a začalo to pochopitelně tady v Praze. Týden. To jsme měli oslavy tady, jo. Hlavně hodně zdraví. A všeho nejlepší, čeho chtějí dosáhnout podle vlastního hodnotového žebříčku. Láska, manželství s partnerkou, který vydrží aspoň 40 let. Jako mě vydrželo. Hodně pohodovou manželku, jako mám já, a kolem sebe takových pár dobrých přátel a kamarádů a to asi vše, no. Být s kamarádama. Až to je debilní otázka, vůbec nevím. Mít v pořádku rodinu, hlavně zdraví. Dobrou ženu, rozumíš s ní a všechno. Peníze nehrají roli. Vše nej, ať si to každý doplní. Tak. Hodně štěstí. Nemusím se starat o bydlení, o jídlo, o práci. Tak to nevím. Mít prachy a nebyt nějak vázaný na práci a tak. Tak to je definitivní konec, přátelé. Dá. To jsem měl říct ty já. Ne, to jsme měli říct my. To jsme měli říct my. To jsme měli říct my. Tak to je konec, přátelé. To je definitivní konec. Úplnej konec. Konec. A tím jsme skončili. A basta.